Ahoj, já jsem Lutinka Potržítko.cz a vítejte u nového videa. Předem bych byla ráda, kdybyste mi dali odběr, ale nikoho do ničeho nenutím. Dnešní video bude o prohlídce mého šlejhranče. A jednou už jsem prohlídku dělala, ale šlejhranč se mi dost změnil a navíc ho budu přestavovat, tak jsem ho vám ještě chtěla ukázat před tou přestavou. Takže takhle nějak vypadá můj ranč ze zhora. Tak a nejdříve začneme tady z boku u výběhu. Toto je výběh pro Rose, Jacka, Luty a Pina. A to jsou poníci a ještě tady do výběhu taky chodí Sunny. Pak je tady Bělinka, Dotty a mají hříbatka Bow, Goldieho, Lily, Vločku a tamhle vzadu je Drobeček, který tady maminku nemá. Začneme tady u Dotty a tady je Emily, která dává Dotty vlastně mrkve a Dotty je od Emily. A tady je Bow, tady je, to je vlastně klesnička, tady je Goldie, to je hřebeček, Pino, to je valach, pak Sunny, to je kobyla, pak je tady Luty, to je taky kobyla a pak je tam vzadu malý hřebeček, drobeček. Jinak tady mají vodu, tady je takový přístřešek, který jsem vzal z jednoho boxu. A potom tady je taková taška s hračkama pro ty koně. Tady je aj jako frisbee. A tady je keř, který jsem vyrobila a pak včera jsem vyrobila takový balík sena. Z výběhu se přesouváme do stájí a tady bydlí Dotty a Bow. Tady bydlí Sunny, Goldie a Drobeček. Ona si vlastně Drobečka jakoby adoptovala. Pak tady bydlí Bělinka, Lily a Vločka. Tady bydlí Pino, tady bydlí Luty, tady bydlí Jack a tady Rose. Pak tady je druhá strana. Toto je Saturn a to je box pro něho a ještě pro jeho kamaráda Lou. Oba jsou to teda valachové. Tady bydlí Mirabel. Tady bydlí Pavel. Blossom. Toto je od Mystery. Toto je box od Kajena a tady bydlí vlastně Blizzard a Storm. Ve stáji je takový sklad, tam jsou vlastně po bocích takové ty sena. Vidíte? Tady je vlastně další sena. Ale já už toto nepoužívám, to je vlastně tady na půdě. Tady jsou ještě takové jako okýnko. No a takhle to vypadá. Ve stáji vevnitř, tak tady jsou smetáky a takové sud a malý koš. Tak. A tady jsou výběhy. Tak tady je Blizzard a to je vlastně kobyla. Toto je její hříbě, je to hřebeček, je to Storm. Toho poznáváte, protože to je jeden z těch 4 nejznámějších. A mám ho ještě jako hříbě. Pak toto je Kajen, to je vlastně valach. Pak je tady kobylka Blossom a vede jí Sophie do výběhu. Pak je tady ta Mirabel, to je vlastně repaint, ale je to fake. A ukážu vám ji. Já jsem ji prostě takhle přebarvila a předtím byla úplně šedá.
a jmenovala se Gray a byl to vlastně kluk, ale zjistila jsem, že je to klizna. Nebo mi to prostě na ní nesedělo, protože vypadá strašně, že je kluk, ale teďka jsem jí tak nějak přeměnila. Tak toto je Pavel, který je tady uvázaný a mají tady seno, vodu, to je vlastně takové realistické seno, ale je to fake seno. A to mám vlastně pro hobilce, ale vzal jsem si to i pro šlechy. Tak tady je Jonáš, který něco dělá u pářezů, nevím co. A Jonáš je vlastně můj pes a zkusím vám tady někde vložit fotku. Pak toto je Zoo, ten se tady pase a tady je teda ten Saturn. Mají rybníček a keř a takové další věci. Tak, tady vedle toho máme kruhovku na lonžování. Tady vidíme, že se tady lonže bělinka a kolem ní běhají její hříbata. To je Lily a to je Vločka a zapomněla jsem jméno, to je... Já vám to tady napíšu, kdo to je, ale zapomněla jsem jméno, sorry. Máme, nebojte, tady to si ještě ukážeme, ale tady máme sedlovnu, krmírnu a klubovnu. To je sedlovna. Vlastně to jsou nevyužité dečky pod sedla. Tady omývá sedlo Mystery, tady Kajen, tady Bělinka, tady Blossom, tady Blizzard, pak tady je od Pavla, od Sunny a tady je od Doty. Tady jsou uzičky, to je vyrobená od Bělinky a to mi nějak popadaly, ale prostě podle těch barev to tak nějak poznávám. Takže to je od Bělinky, toto růžové, to je od Pavla, a to je uzdečka, kterou mám navíc, protože se mi jakoby rozbila. No, pak tady mám uzdečku tady bývá od Mystery, tady je uzdečka od Blossom a tady je od Sunny a tam dole je od Doty. Pak je tady takový velký čistící box a v tom jsou vlastně věci na mytí koně. Pak jsou tady nějaké helmičky, které jsem barvila lakem a myslím, že se mi povedly. Tady je kovbojský klobouk a v tom jsou nějaké věci. Pak tady mám takové bandaže, ještě šlejch čištění a tady mám stojan na sedlo, vyrobený stojan na sedlo a tady je zrcadlo. Jinak doplnila jsem obrázky, nevím, jestli to jde vidět. A z sedlovny bychom se přesunuli do krmírny. Takže tady vidíme nějaký rozvrh na krmení, tady je jak to krmení připravit. Tady je políčka s pamlsky, pak je tam pytle s krmením, bedna z jablky, pak jsou tady různé věci, tam jsou mrkve a tak. Pak jsou tady belíky, tady je princezna a v tom je nějaké žrádlo. Pak jsou tady takové granule. Tak a to by bylo všechno z krmírny a tady už jdeme do klubovny. A takže tady máme takový gauč, takovou pohovku, škrabadlo pro kočky a vlastně tady je jakoby ranč, ale ten tady nechám, sice je to starý ranč, ale to nevadí. Pak je tady taková židlička, takový stoleček, tady jsou trofeje,
Jo, tam je kobereček háčkovaný, jsou nějaké věci, tady jsou medaile a ukážu vám i druhou stěnu. Můžu vám to nějak ukázat, takže tady někde je televize a tady je ještě taková taštička. Teď je tady takhle balanců prostě. Tady máme velký box od Mac a Brownie, ještě tam s nima teda bydlel Zoro, ale ten už je větší, takže se přestěhoval se Saturnem. No a tady to je Lucifer, kocourek, pak tam mají takový žlab, takovou misku a mají tam seno. Vlastně stejnou misku mají i Bělinka a Sunny. Akorát Bělinka má růžovou a Sunny má modrou. No a tady je tam Mac a tady je zase Brownie a mají tady seno, vodu, tady je strom. Tam vzadu je překážka, protože tady není místo. No a ještě tam špalek. Máme další výběh, je to tady takový jakoby farma výběh. A toto tak je hřebeček, mrkvička a je to teda mini horse, myslím, buď mini horse nebo Falabella. Shetland to podle mě není. Pak je tady Chester. A Chester, tak je vlastně kamarád od mrkvičky, ale je to ještě malý oslík, takže ještě vyroste. Toto je Hubert. A jak vidíte, tak je to alpaka. A pak, tak tady máme Millie a to je vlastně mini horse a Chester. Je menší než mrkvička, ale jenom o trošku. A tady vlastně ještě bydlí mrkvička, jinak ostatní jsou tady hezky venku, tady spí. A tady mají vodu, seno, že jo? A teďka se přesouváme na halu. Vidíte, tak hala je tady zakrytá z toho důvodu, aby mi tady kočky nechodily. Protože nezakrytá jsem měla vlastně koloběžky a nedopadlo to moc dobře a tady mi spadl kůžel. No a tady je právě Hana z Rose, tady trénujou. Rose je vlastně od Hany, ale Hanin hlavní kůň je Cayenne. Tady je trenérka Ellen a její kůň je Pavel. Tady je Lisa, která jezdí na Jackovi a její kůň je vlastně Storm a to je ještě hříbě, a takže ona jezdí na Blizzard. Tady jsou takové švejk schůdky, že jo? A tady jsou vyrobené překážky a to jsou vlastně brčka tady. A to jsem našla takovou tyčinku, tak jsem z ní udělala kabátu. Teďka jsme si ukázali takové nejzajímavější části ranče a teďka jdeme na ty méně zajímavé. Tady je vlastně takový jakoby vchod do ranče. A tady je v boudě Argo a tady je nějaká soška koníka a pak nějaké informace na lekce a kroužky. A tady máme takové parkoviště, tady je auto, pak vlastně takový jakoby vozík, který teda tahají pino, anebo další panici. A pak je tady vlastně takový traktor, ale z něho jsem udělala převozák a tady jsem vlastně nakreslila Sofiu, Hanu, Sáru a Lisu. A pak tady je vlastně Mičák, tady je Sára a stará se tady o Mystery. A jsem různě vyrobila takové hadříky, houbičky a tak. A tady tak je vlastně další Mičák, akorát tady se takhle dá otáčet ta hadice, teďka to nebudu otáčet. No.
Já to otočím, no takhle. Takže jsem to tak vymyslela. Sakra. To je důvod, proč jsem to nechtěla otáčet. To prčit. Tady máme takové místo, stoleček s takovými lavičkama. A toto je vlastně kočka Čiča. A tady je tlapka a tady je míce, je to vlastně podle reálných koček. A jestli jste se koukali na tutoriál o hlavky pro hovělce, tak víte, jak tlapka vypadá. Tlapka už je dospělá kočka, ale tady je zase fake seno a jsou tady koťátka v pelíšku a jsou to vlastně jakoby koťata Micka a Čiča. A my jim prostě takhle říkáme Micka a Čiča, protože prostě nemáme pro ně žádné jiné jméno. Tak a tady před sedlovnou jsou takové strany sedla. A tady je vlastně ještě taková doba. A ty strany vlastně byly tady u myčáku, ale ty myčáky jsem už přestavila, protože tu byl jeden, tu byl takhle druhý otočený a toto bylo, jak jsou ty stojany. A to by mělo být všechno z tohohle ranče. A takhle ještě jednou vypadá celý ranč a i s tou halou. To je konec videa, doufám, že se vám líbilo a děkuji za to, že jste to sledovali. A pokud se vám líbilo, tak můžete dát like a napište do komentářů, co mám příště natočit. Jinak příští video tak vyjde zase v 11:00 v neděli a to bude video, jak si předělávám tu stáj. Vidíme se u příštího videa a čau.